nadchází slavnostní okamžik vzniku nového manželství. Vážení snoubenci, svědci, rodiče, vážení svatební hosté, vítám vás v obřadní síni Slezsko-Ostravské radnice a dovolte mi, abych tento svatební obřad zahájil. Táži se nejprve vás, pane ženichu, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomnou Dagmar Pacholíkovou. Ano. Děkuji vám. A táži se samozřejmě také vás, slečno nevěsto. Zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomným panem Marcelem Muroněm. Ano. A protože jste splnili všechny podmínky, které stanovuje právní řád České republiky pro vznik manželství, prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené. I just